A ty to vždycky obrečíš. Tak, ještě jsem to zvolil. To jsem ještě jedna. No, vyšel asi. Odtahovala. Dobrý den, vážení sledující. Dneska jdeme z Prahy do Litoměřic, pojedeme přes Slaný. Což to bude kvůli toho tisku. Ale to jsou dravec. Tak já nevím, tak je dej rozmezí od, jo. Jo, tak ty tam... Nešel by. Jo. Tak ta Kamila, ta mladší, tak... Diego... Spíš ty děti. Jo, děti. Štěpán je nejmladší, je můj syn. Emma je tohle roky starší. Takže to je 10. A ty tři hlavní dcery, tak tam je nejmladší Pepa. Eliška je o 3 roky starší, takže je 14 a Aja je 17. Vypadá moč. Ne, protože oni už nedávno zjistili co lety. A to má vlastně ta Anička, ten nejstarší. A ten nejmladší Pepa. A ten tam je jich já Pepa. A oni nejde, že to zase dřív, tak děti moc vyrostávají. Tak ono ne. Akorát Hyundai prostě se nekoupíme, no, to... Ale jako je hezký. Jako oni jsou hezký, ale no, vlastně ten jeden náš obchodák. No. Oni mají Hyundai, jakoby to, jakoby od nás mají taky nějaký, vlastně jakoby zboží a to. A on tam prostě do toho Hyundai občas za to zajde, a je to má jistou technika, on se tam jak si mluví, on se tak strašně fakt nejde, to prostě to je fakt to nebytlo. Tak se to ještě ještě dřív. Nedělají vůbec se nebo zvlášť. Když mu přijde docela brutální, jako myšlení, takhle jako myšlení tvůjto. Já chápu, že ty auto už nejde, jako ani nejsou takový. Ale není, to, není účel, aby vydržel. Já si třeba myslím, že třeba jakoby koncern Volkswagen, tak jakoby ty auto jsou poctivější auta. Je tady dávka, ale už má to, ale má 11 let. No. 11 let, 360 tisíc na to, který hymny to, to najede. Dostalo to moc. Tady mám od začátku, ne? Jo, ale myslím, že to nejde. Myslíš si, jak si to dovolí? No, to je strašně.
takhle. Ale ty nevřídíš, že jo? To je pravda. Pak to jsou právě ty ťukance, jako, že všichni jdou, nevím, co to za hamsné. Myslím,
tam by prostě měli plynu, ale je větší, měli plynu nějak. Nevím, asi pravdou. A nějaká lipně. Nevím. Takže by to tady 50, jo. Jako takhle, no, já bych to křídlo tam asi jakoby nedával tady, co se mi vůbec nelíbí. Jako takový ten klasický by byl pěkný. Slaný svět po ten první. Levý pruh, tak jako levý pruh může jet, tam pravý prostě tady odpočí, ale mně je problém, že prostě jenom to.
kanske var upplevt. Výhra českých silnic je prostě tady černý ústav. A tak je hrozně zbyt rozpadek.
20 minut. A ty pešky to lidi jako potlačujou? Nemají pěkný pozorování. Ty různé věci jsou mnohem lepší. Ale ještě nic.